Mé jméno je Jiří Nehybka, studuji na střední odborné škole Dvořáková ve Znojmě a připravil jsem si pro vás prezentaci na téma budoucnost energie z obnovitelných zdrojů. Tak, co jsou vlastně ty obnovitelné zdroje? Tak jsou to ty zdroje, které se v přírodě samovolně obnovují. Může jít například o sluneční svit, vítr a vodní toky. Jaký je problém největší v České republice? Tak největší problém je ten v Česku, že většinu energie stále čerpá z uhlí, což produkuje velké množství CO2. A já bych tuhle práci chtěl ukázat, nebo poskytnout přehled současného vývoje a budoucího vývoje těchto obnovitelných zdrojů energie. Jaká byla moje osobní motivace, když jsem si to téma zvolil, tak já jsem učený elektrikář, studoval jsem na střední škole technické na Uhlárce ve Znojmě. Zde mám tabulku, můžeme vidět, že to uhlí tvoří vysoké procento veškeré energie vyrobené v České republice. Je to 41%. Ta jaderná energie je 36%, jaderná energie tu uhelnou energii už dohání, ale jaderná energie také není bez emisí. Furt se tam nachází, furt z toho vzniká jaderný odpad, který je potřeba někam ukládat. Za to obnovitelné zdroje tvoří pouze 14% veškeré energie vyrobené v Česku, mateřský zemní plyn z 9%. U té solární energie, tak ten trend vývoje tak neustále roste. Ty technologie jsou čím dál tím levnější, je to dostupnější, lidé si to mohou dovolit a hlavně pro Českou republiku je to nejvhodnější zdroj energie. Ta větrná energie tam má pouze mírný růst, jelikož máme omezené množství míst, kde to můžeme aplikovat, větrné turbíny. Hlavně na Vysočině a na severu České republiky si to dá využít, tam mají dobré větrné podmínky. Biomasa a bioplyn mají stabilní růst, omezení pouze na ty zemědělské podniky a vodní energie tam má taky stabilní růst nebo vývoj, jelikož jsme většinu míst, kde se to dá aplikovat, vypočítat. Regionální zaměření. Tak tato práce se konkrétně zaměřuje na jihomoravský region, na okresy Znojmo a Břeclavsko, protože jsem ze Znojma. A jde o to, že tyhle dva regiony tak jsou nejteplejší a nejslunečnější v České republice. Průměrný počet slunečních hodin zde dosahuje od 2000 do 2200 hodin slunečního svitu za rok. Tady mám rozepsaný ten počet slunečních hodin. Můžeme vidět, že Znojemsko má jedno z největších, následuje Břeclavsko. Znojemsko a Břeclavsko má od 2000 do 2200 hodin slunečního svitu za rok, takže ta hodnost pro náš region je výborná. Naopak třeba Praha, tam má 1750 až 1850, tam je ta hodnost průměrná. Liberecko, tam se to vůbec nehodí, protože tam má v průměru 700 hodin méně slunečního svitu za rok. Takže kdybychom nainstalovali solární panely v Liberci, tak budou mít o 1/3 menší výkon než na Znojemsku. Tady mám naopak průměrnou rychlost větru v určitých regionech. Třeba Krušné hory má 6,2 do 7 metrů za sekundu. U té větrné energie je nejvhodnější 7 metrů za sekundu aspoň. A pro tu naši Českou republiku jsou ty Krušné hory teda výborný. Znojemské Břeclavsko vidíme od 3,5 do 4,2 metrů za sekundu. Pro nás je to nevhodné. A ještě, jak se mluví, Vysočina, tam má taky jedny z nejlepších rychlostí větru, průměrných, a tam je to tyhle tomu dobré. Tady mám mapu. Můžeme vidět na levé mapě je potenciál instalace solárních panelů. Můžeme vidět, že náš jihomoravský kraj, jihomoravského kraje, tak má největší potenciál na instalaci solárních panelů. Naopak na pravé mapě můžeme vidět kraj Vysočina. Ty modré tečky jsou vhodné místa pro instalaci větrných elektráren naopak, anebo můžeme vidět i sever Čech. Jaké je ekonomické srovnání těch zdrojů? Tak ta fotovoltaika má nízké náklady. Já tady mám 4 až 5 let návratnost finanční
za energetické krize v roce 2022 až 2023. Teď už je to nějakých 6 až 7 let, ale pořád je to výborný zdroj energie pro náš region. Ta biomasa tak má ty náklady střední, tam je ta návratnost 7 až 10 let. Pro náš region je to dobrá možnost, ale pouze pro ty zemědělské podniky. Větrná energie, tak ty náklady jsou v milionech, někdy desítky milionů. Pro nás je to nevhodné, vrací se to 15 let, ta návratnost. Vodní energie, tak ty náklady opět vysoké, ale my už jsme vypotřebovali veškeré naše možné instalační místa, kde to nainstalovat. Máme Moravskou a Znojemskou přehradu a vrací se návratnost průměr 10 až 12 let. Tohle je důležitá tabulka. Vidíme, že v roce 2010 byl podíl obnovitelných zdrojů energie na výrobě elektřiny v Česku 8%. Do roku 2023 to vzrostlo o 6% a takové to v hranici 15%. Co je ale důležitý, je ten rok 2035. To je ten odhad. A odhaduje se, že podíl obnovitelných zdrojů energie na výrobě energie elektrické bude 30 až 35%, což je velice důležité číslo. Závěrečné shrnutí. Tak ten přechod na ty obnovitelné zdroje energie je nejen nezbytný, ale pro Českou republiku je výhodný. Máme velmi vysokou možnost instalace v Jihomoravském kraji a má to vlastně potenciál být pilířem budoucí energetiky v České republice. Zde jsou moje zdroje a já vám moc děkuji za pozornost, na jméno a kontakty.